Ok, zdravím všechny, jmenuji se Dan a vítám vás na kanále Straight Guard. Ukázky ze hry Don't Straight Target, nebo kurva, jak se to jmenuje. A je tady se mnou Lukáš. Čus. A já jsem tady tohleto černá věc, on ještě neví, jaká černá věc. A... Jo, ty jsi ten pavouk, ne? Jo, a za chvilku začíná noc! Kde seš? Já jdu po cestě. Kde, ale říkám se z toho, od toho poltáru doprava. Já jsem šel doprava nahoru, teď jdu doprava. Jsi na poušti? Jo, a už do zpátky. A tak já jsem pouště ještě nenašel. Já jsem čeký brýky, chápeš, já vlastně nepůjdu vidět. Běž k tomu portálu. Ty vole, jak se zapíná mapa? Rem. Ty, počkej, tady jsou bobule, tady zrovna. Já něco mám. Hol, já tady tu píčovinu jsem našel. Svému portálu. Jo, já mám sebou tu čestku tu vlastní, víš co myslím. Takovou tu příšeru, jak skáče a mám v sobě 9 místa. Aha, wow. Jsem našel. Pojď k tomu portálu, já tady už něco vykraftím. Jo, jo, už tady. Škybaryky. Já mluv. A jestli čekáte, že vám o této hře něco řeknu, tak to se mýlíte, já jsem mu, to je dlouho, když jsem mu hrál na poslední a hovno ani vím. Asi tak, no. Asi tak, že. Ale mám zvuky docela nahlas, takže budete mě za... Ty vole! Tady je čudný strom, mi se nelíbí. Je, ale tady green máš tu. Se určitě asi jasné, ne? Semeno. A? Nevím, co bych teď mohl... Už budu portálu za chvíli. Já tady jdu vykopat keříky. Jo, našel jsem tvůj oheň. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Lol. Co jste? Chci. To tu crafti, tady tam. Čekaj, já tam něco hodím, já mohu, já to musí. Ty to můžeš taky dávat, je to? Jo. Tam pár dřeva. Jedu ještě rychle nějak, vzít nějaké ty keříky. Vykopat. Tady jeden. Jo, pátu, když tam máš hodně těch hajzlů na zemi, jak chceš to všechno podbírat, tak drž mezerní pouze. Jo, řekl. No. Já ho tady nechám, no. Můžu vykopat strom? Doufám, že nám neuteče. Dobrý, budem tady mít čestku. Já jdu zpátky rychle. Když tak zatop. Přidej do ohně. To svítí tady. Je, to je pošký. Je úplně. Teď je vidíš, teď ne, teď je vidíš, teď ne, teď je vidíš, teď ne. Jsem černý jak noc. Ne, kurva. Jak tam jdeš koní chvěr? Za chvilku je den. A já... Co to je? Co to je? To oční kost. Ty to máš v češtině? Ne. Přesně jo, to tě zabil. Postavíme si zeď. Okolo tady tohohle portálu. A kolik, co potřebuješ na to? Potřebuju na zeď...
toho hodně těch kráků, takových těch obyčejných, prostě to seno, nebo co to je, a větvičky. OK, já jdu sbírat tohoto trávu teda. Já to nebudu žít. Já jdu sbírat teda trávu a ty klacky, jo. Ty strom, ty keříky, jo, také. No, no. Okay. O, karotka. Přesbírej cokoliv. To je survival hra, tady musím sbírat úplně všechno. Semeno. Teda... Semeno, vy. Uchyláci. Já jdu na... To na zlato tady. OK. Tady je sup. Ty už máš zlato? No. Tady je sup, kurva. Sup? Mhm. Sup. Není to krocán? Ne, je to sup. No jedna bych. Hej, volá mě Zdena. Tak teď nemůžem. No, rozbil jsem mi krupa. Našel jsem úplně otří plán, tady je všechno. Všechno všeho dost. Já potřebuji, z čeho se kraftí čestka? Já nevím, bych řekl, že dřevo a něco. Porubujeme tady stromeček. Pozbíráme stromeček. Dobře, vezmeme i tohle ještě. Je přímo přede mnou uschl ten strom. Je. Já to chci vyzkoušet tady tento strom pokácet, to je normální. Jo, normálně, normálně. No, to jsou ty jedle kaštany, z toho tuším padají. Nebo co to je? OK, to je tady z těchto stromů je jídlo. Jo. Jo, z toho padají ty... Nevíš, jak se řekne kaštan, anglicky. No prostě to vypadá na ten jedlý kaštan, že to z toho padlo. Takže máme jídlo! Našel nějaké mini glacíren. A další semeno. Začíná noc. A do zpátky už. Já taky. Já je tu dva boj, ale jsem na ten strom. Já se ztratil. Aha. Ty žáš m, tak jsem si obejít, no. Ty utáboříme tady. Jo, to portálu. OK, takže. Máš to kameny? Jako ty pozorky? Ne, kameny přímo. Jo, mám 31. Tak dělej. Zero, no. A vytvoř toho velkého hniště, to kamenité. Někam jako trošku tady jsem doprava, tady takhle to dej třeba. Science. Light, prostě já vytvořím yeah. Fire pit. Kam? No, tady? Tam. No. To je to. Je. Jak se dělá to nějaká polévka? Já nevím. Musíme si udělat to. Ten vařič, no co to je? Čivo.
Čestá, potřebuji 3 prkna. 2. Nemáš jeden pazourek, prosím tě. A. No takhle se to vaří, já už jsem takhle nějak to vaří. Kam jsem dostal dárek a dostal jsem nějaké si rukavice. Aha, dobře. Jo, to je kaštán. Na vaření. Já tady zasadím ty stromy. A ne, teď. Pravím. Třeba lano. Kde se kraftí lano? Trošku jsem přiložil. Taký fire. Utvoř si obleček, jako já, armor. Javaj, javaj, zahořím. Javaj, javaj. Zahořím často. Tak. Nebo něco jsem přidělal. Čemu tady je ta pičovina, to oko? To je proto, aby za tebou chodila tato česta. A jo. Ale já si ji začnu brávat sebou, protože mám málo místa. To zatím, když tak ty věci přeskládají tady do této česty. Já to ani nemůžu jít do té česty. Jo, ne. Počkej, odejdi od z ní. Jo, můžu. Jo, okay. Přeskládají tam ty věci tady. Já jdu dělat ještě jedno, tohle. LOL, aha. Dřevo, dřevo, na dřevo. Co jsem říkal, zná co, že potřebuju to. Dobrý, já jsem piče, no. Se stává. To je výborné. Luka, okay, ty tady kácíš ty malé stromečky, ještě nevyrostlé. Ne. Ale jo, kácí, bo ty tady byla, ty se pokácí. Jo. Jo. Jsem vzal ten. Okay. On když je vyrostlý, tak vypadá fakt jako, že hodně velce, takže počkej, se vyplatí počkat. Děláš nějaké ty zdi? Zkus udělat zdi. Už jdu na to. Teď nevím, čem to bude. Večer, když tak postavíme nějaké ty. Ty tady je trojzubecaj. Motika. Jo. Růž, nevím, co je. OK, mám 12 zdí. Já to postavím zatím tam na vrchu. Až. To je vždycky... Tady.
Ty vole, to je nahoře. Zajít. Ale do prdele, já to nechci zvýšit tu zeď zatím, já to chci jenom stavit prostě. No, ty máme díru bez díry, jako. Protože úžasné stavění tady funguje. To je na kryptofašismus určené. Na to mám vysrat. A jdu sem. Jak si doplním životy, čím si doplním životy? Jídlem, no, musíš se najít naplno. To je píčus. Zajec. Já potřebuji najít mostenzi. Nějaký most. Tady asi nenajdu. Tady asi ne. OK. To je tak nahoru tady ta voda. Máš ty pozorky, máš nějaký pozorek? 13, ale teď se nemůžu vrátit. Snažím se najít velké uf. Výborně, našel jsem to. Mám ice, mám led. Nevím, k čemu nám tady bude led. Co uděláme ledové čůčo. OK, a mám dva. Ano, dva zlaté ingoty už. A teď běžím, ty vole, jestli to nestihnu, tak umřu. Halal, našel jsem nějaké jezírko, ty vole, u toho bych se jíbal. Není čas na zvírání, spěchal domů. Já už jsem doma, aha. To bylo moc daleko. Kde byla ta zeď? Jedně jsem vytvořil. Co? Ale bojím se to použít. Použil to tady. Lol. Můžeš tam přikládat? No. Haha, to je.
Vypadá to píče to nové. Tak. No a ty nemůžeš vařit, to je. Když na to použiješ led, tak to uhasíš. No. Já jsem chtěl vyzkoušet, jestli tady funguje. Ups. Ty máš taky už vůsiska? Jo. Pojď to na mě, já mám bílé vůsiska. Tak mám. Když nám dokáže jít do pomalu jíst. Tady jdu tam na vrch. Tam pozbírat. Já si udělám zlaté nářadí. Zlaté. To znáš pravidlo Minecraftu, co je zlaté na piču. Mhm. Aby to nebylo i tak tady. Nevím. Musím. Jak se tady otáčí mapa? Jež, fuj vole, krocan tady pan, já jsem se lekl. Ber keříky, hoděj se lopatou a ber keříky. Nemám lopatku. Si udělej pak. Já nemám sekiru, nemám lopatku. Nemám. Máš pazorky nějaké? Do piče, do piče. Já jen jdu krát to vejíčko. Easy vejce. Věřím ti, Luke. Jo, dožinul to, dobré. Dožinul jsem to. Okay. A. Jo, utekl jsem mu. Jo. To je dobře, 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 nějaký tvou nohy. Kokot. Mě zastřím, ale už mě nahání asi. Já mu odpadu cesty. Já jí začal chcát, já utíkám. Jak se atakuje, pravím? Já nevím. To ani u ASMR. Tady je žízeň. No nevím, co to je. Je tam bliká nějaká kapka. Aha, asi jo, nevím. Ne, to je to. Že mokneš, ne? Chceš mi pod střechou? Já jsem tady si můžu vykraftit tady ten, vole. Paraplay si můžeš. Oh no, kde? Vrát tak pro tebou už. Kde to je v nás, ne? Kam on jde furt po mně? Tady máš jeho pajco. Co? Nechceš jít za mnou, aby musím zabít, tak jsou u nás. Já to dělám, to jí neudělám. Pane! Ne! Počkej, já si musím, kde se dělá pro vás? Já nevím, jsem na to, pojď mě zatím pomoct. Počkej, já hledám pro vás. Kde on je tady nahání? Tak utíkej, počkej, já hledám pro vás, děkuji vám. Tady ne, taky ne. No, zabil mě, easy. Jak se mám rozplavnout? Fuj, ty jsi ty vypadaček tu. Tak mě už kdy vejdu. Jak se mám rozplavnout? Kde se dělá pro vás? Tam je, co mrtvý. To je jedno, kde se dělá pro vás. Počkej, cože? Tady jsou moje věci, jo, dole. Ty jsi tady vysral. No to fast je oživit. No, takže
Dámy a pánové, já doufám, že se vám tohleto líbilo, tady takováto menší ukázka a u tohoto ducha se s vámi loučím a zasmějím se. Čus. No a ještě mi to vyskonečilo.